Uh, ahoj, uh, já dneska chci mluvit o Netlify CMS na vlastním hostingu, uh, nevím jestli vlastním hostingu, možná bych říkat jenom na vlastním a za chvilku si řekneme, proč to vůbec je zajímavé, protože my jsme tady slyšeli uh, prezentace o různých CMSkách a myslím, že většina z nich funguje na vlastním hostingu a nebo jsou to služby, takže proč byste měli mít na vlastním hostingu CMSko? může být takový, nebo proč by to měl být problém a proč by o tom Roby měl mluvit 20 minut. Uh, ukazuje se, že to minimálně u Netlify CMS není tak jednoduchý a z jistých důvodů. Já jsem uh, jako svůj víkendový projekt asi tři týdny v kuse řešil problém, jak použít Netlify CMS a chtěl bych se s vámi podělit o tom, co jsem, na co jsem přišel a mám tam i ukázky nějakých pěkného typescriptího kódu, tak doufám, že, uh, že se vám to bude líbit. My jsme tady slyšeli hodně už dneska o Netlify a Netlify CMS. A možná, že to je první věc, by bylo dobré si říct rozdíl, protože to není zřejmé a to jméno tomu vůbec nepomáhá. Uh, tak, to jsem to spatou stranu. Uh, Netlify je platforma pro hostování stránek. Když to hodně zjednoduším. Uh, je to hosting, je to tam, kde se to co servíruje vaše stránky. A samozřejmě to má nějaké propojení na, já nevím, na GitHub a já nevím kde všude. A umí to buildovat statické stránky z vašich Next.js a cokoliv. Ale v principu je to hosting. A Netlify CMS je uh, CMS, který bylo vytvořený Netlify. Uh, funguje velice dobře z Netlify, ale nemusí být sporozován z Netlify. Tak, já doufám, že to dává smysl. Tak chvilku se k tomu dostanem. Uh, Netlify CMS je hodně jednoduchý CMS a to, co mě na tom přijde nejzajímavější, uh, je, že uh, si definujete tu strukturu, jak to mám vypadat a to cms -ko nikde nežije. <laughs> to je, říkám, trošku zvláštně a co tím myslím? Uh, myslím tím to, že jak si přidat tu... Dobře. Uh, pokud máte WordPress blog, tak víte, že máte někde ty vaše PHP soubory s tím WordPressem, a ty se tam spouštějí. Pokud máte, uh, mám tady mimochodem krabičku Contentful, uh, nebo něco podobného, tak máte jinou službu, na kterou se připojíte, tam ta, tato CMS běží. Netlify tady ani jedno z těch dvou věcí neplatí. Co totiž Netlify CMS dělá, že používá většinou GitHub nebo jakýkoliv jiný Git repozitář, nebo git službu pro hostování, pro ukládání těch zdrojových dat. A pak něco jiného vlastně vezme ty zdrojové data a udělá z nich stránku. To znamená, tam představa je, že pomocí Netlify CMS jakoby upravím soubory na GitHubu, mám k tomu lepší rozhraní. Jakmile udělám nějaký commit, tak pomocí nějakého hooku se mi na to chytne to Netlify jako platforma, zbuilduje mi ty stránky a vystaví mi je někam. No a Jediný, co musím udělat pro to, aby tady to fungovalo, je vytvořit nový soubor, který vlastně dva soubory. První se jmenuje a většinou admin a index A je to taková jednoduchá stránka. A já si můžu stáhnout ten JavaScript, který se spustí. Tady ho pouštím někde z nějaký unpackage, ale můžu mm. ho samozřejmě mít vlastní. A tohle je to CMS. To CMS -ko je vlastně uh, reactní aplikace, která se umí připojit uh, k tomu GitHubu. Což je na to přece zajímavé, že to není nic hostování, že to, to mít vlastně to open sourceová aplikace v Reactu. To je super. A tady, to tady, tady všechno, co musíte dělat pro to, abyste tu aplikaci přidali. Uh, vy ji samozřejmě musíte konfigurovat. A k tomu slouží druhý soubor, který se jmenuje config .yaml. A v tom vy popíšete za prvý, kde budete ukládat ty data, a za druhý popíšete strukturu těch dat. Což je docela teda věda, protože ta dokumentace umožňuje spoustu věcí, to je pravda, ale vy je musíte popsat, musíte si přesně vytvořit jednotlivý políčka, to znamená, pokud máte v blogu a titulek, tagy a tak dále, tak to všechno musíte si napsat a občas to není úplně jednoduchý. No. A k tomu slouží první věc, o které chci mluvit. Totiž tradičně, pokud máte vytvořenou tady tu stránku admin a config, tak vy přijete na ten web, půjdete na Váš web lomeno admin, přihlásíte se do té administrace a upravíte něco. A ono se to nahráje na ten GitHub, spustí se ten build a máte ty stránky. No, jenže problém je, že pokud chcete změnit tady tu konfiguraci a vidíte jak funguje, tak musíte někde, třeba na GitHubu, změnit config.yml, nahrát ho, zbuildovat a pak uvidíte, co se stalo, což bylo neskutečně otravné. A teď vám můžu říct, že je novinka, je to beta. Můžete spouštět Netlify CMS Lokálně. Co to myslím? Uh, tím myslím to, že Netlify CMS nepracuje s GitHubem, ale upravuje přímo váš file systém. A já tady mám uh, ukázku, jak se to dělá. Udělá se to tak, že se tam přidá nějaký parametr local backend true. Nevím, proč to tam je, myslím, že to je kvůli bezpečnosti. A pak spustím nějakou malou uh, JavaScriptovou aplikaci, uh, která mi vytvoří ten proxy server. No a já mám rád demíčka a trošku mám rád riskování, takže budu dneska uh, live kodovat. Tak, mám tady vytvořený projekt. S okolností s ním budeme pracovat trošku víc. Vidíte, že tady mám složku admin, mám v něm ten soubor index.ml přesně, jak jsem o něm mluvil, nic se nezměnil. A tady v config mám sice nějaké zajímavé věci navíc, ale uh, nic moc. Uh, to, co já můžu teď udělat, je, že Uh, spustím server. Vidíte, se mi spustila ta stránka. Můžu přejít na admin. A mám tady tlačítko přihlásit se, tak to zmáčknu. No a ono to celý úplně hrozně celže. Zajímavý. Tohle hlavně překapilo. tohle hlavně hodně překapilo, to by se nemělo dít. <laughs> uh, každopádně běžně se nemůžu přihlásit. A nefunguje mi tady ta autorizace. Asi jsem něco udělal špatně. Uh, to, co musím udělat, je přidat ten uh, atribut uh, local backend. To znamená, tady do té konfigurace musím povolit lokální backend. Jo. Uh, uložím. Přejdu do tohohle, aktualizuju. A mám tam, zase to špatně, zase jsem to špatně. To, jsem psal špatně. Local backend true. No jistě, já jsem nespustil, samozřejmě uh, musím spustit ten lokální backend, bez toho to nefunguje. Tak prostě jednoduše NPX. Předpokládám, že ta aplikace se podívá na tu konfiguraci, podívá se, jestli tady na nějakém tom portu 80-81 běží ten lokální uh, server. A teď, když to aktualizuju. Já dělám, a tak už mám tlačítko jenom login. To znamená, teď jsem přihlášený. Vidíte, že tady mám poměrně jednoduchou stránku, a tam jeden blogový zápisek. A můžu tady něco změnit, udělám tady House on Rocks, přidám tady to SKO a dám tady Publish. Mimochodem tady vidíte, vypadá to rozhraní, je to poměrně jednoduchý. A co se stane, aspoň doufám, je, že mám tady změnu v tom souboru s tím blokovým zápiskem a vidíte, že se mi změnil ten titulek v lokálním adresáři. Zajímavý to je právě z toho důvodu, že můžu měnit ten config yaml a vidím, okamžitě, jak to funguje a on ta pracuje s tím lokálně docela dobrý. Tak. To je takový tip, protože zatím to je pořád betě, nevím proč, ale možná je to kvůli tomu, co jsme viděli před chvilkou, že to občas není úplně bezpečný. Taková byla moje představa a protože já nechci použít Netlify, mám své jiné oblíbené stránky, Konkrétně jsem velký fanoušek uh, Zajtu, respektive dneska už se to jmenuje Verčel, uh, Versel. Vercel, uh, myslím, že na tu výstavnost ještě budeme se zvyknout. Uh, pokud tam někde je Ricky, tak tam může říct, jak si myslí, že to čte, že se to má číst, to by mě to zajímalo, že se to nedávno bavili. Uh, a moje představa byla, že to bude fungovat úplně stejně. Nahraju stránku na Vercel, to znamená na, jinýho, na jiný hosting, Uh, to Netlify CMS je přece reaktivní aplikace, ta se propojí s GitHubem a všechno bude fungovat, jak má. No, tak kdyby to tak bylo, tak by moje přednáška se skončila tady a asi by nebylo o čem povídat. Ovšem ta situace je mnohem, mnohem zajímavější. Ukazuje se totiž, že Netlify vstupuje do hry ještě v jedný, uh, části. Totiž Netlify není jenom to CI a hosting, ale poskytuje ještě to propojení s GitHubem pomocí něčeho, čemu říká Git Gateway. To znamená, pokud já řeknu, že můj můj projekt je na GitHubu v repozitáři, tak Netlify CMS nemluví přímo s GitHubem, ale mluví s jakýmsi se jakým proxy, který dělá autorizaci a další věci. To znamená Není tato přímá komunikace. A pokud vlastně nemám web hostovaný na Netlify, tak Netlify tohle neposkytuje pro ostatní. Takže přicházím o tu Git Gateway. No, co s tím můžu dělat? No, jsou uh, dvě možnosti. Buď si můžu napsat uh, vlastní Git Gateway, to je asi docela poprus. Uh, můžu použít jednu, kterou dělá Netlify, anebo můžu udělat něco, čemu říkají jakoby přímý propojení s GitHubem. A totiž, že Netlify umí přímo používat GitHub, ale GitHub nedovoluje přímo autorizaci. To znamená, já musím minimálně získat autorizaci přes nějakého prostředníka. Nikdo mě musí autorizovat. A to funguje tak, že v prvním kroku požádám, aby byl autorizován ta aplikace pak mluví s GitHubem, dostane nějaký token, který pak vrátí Netlify CMS a to pak dokáže přímo komunikovat s GitHubem, obou směrně číst nebo zapisovat. No, uh, jaký jsou výhody a nevýhody těch dvou přístupů? Tak Git Gateway, za prvé teda Netlify ji uh, open sourceuje, to znamená, můžete, můžete si ji spouštět, ale za prvé jde přesto veškerá komunikace, uh, což je dobrý i špatný můžete mít vlastní uživatel. To znamená, vybráte přístup té aplikaci do GitHubového repozitáře a pak si na té na tý službě, na té gateway vytvoříte vlastní uživatele, který můžete sami zpravovat. Ale musíte mít server a musíte mít databázi, kde budete mít všechny uložené, kde budete mít uložené ty tokeny, kde budete mít uložené uživatele a další věci. To znamená, musíte mít instanci, za kterou pravděpodobně musíte platit a zpravovat e, ji a starat se No, tak to pro mě samozřejmě nebyla cesta, protože pro můj malý projekt jsem nechtěl mít vlastní server. E, takže ta druhá cesta, ten GitHub OAuth, kdy vlastně se jenom autorizuju, tak potřebuju server pouze pro to přihlášení a pak už ho nepotřebuju. E, on používá GitHub uživatel, to znamená, pokud se autorizuju jako GitHub uživatel, který má právo na e, psaní nebo zápis do, tý, do toho repozitáře, tak s tím můžu pracovat. A vyžaduje to jenom dva Jednoučulové endpointy. Možná si říkáte, že na to je taky přece potřeba server, který je potřeba spravovat, ale to není pravda, protože pokud to jsou jednoduchý jednoučilový endpointy, které jsou potřeba pouze při přihlášení, tak je můžu napsat jako serverless funkce a, a, a mám to, pokud to teda půjde. No a e, to jsem přesně udělal. <laughs> Naštěstí s Virtual máte neomezený spouštění lambda funkcí, takže to nebyl problém. Jak to teda funguje? Pojďme si to ukázat nejdřív na diagramech a pak se podíváme do kódu, jak jsem tady ty dva endpointy implementoval. Tak, pokud v Netlify CMS kliknu na přihlášení, tak se mi otevře nový okno a přejdu na adresu lomeno out, to znamená na to, na samý doméně na doménu authorization, nebo out Tam mě přesměruje na GitHub login s má aplikačníma tokenama, tam já se přihlásím, pokud nejsem přihlášený. Pokud jsem přihlášený, tak je to automaticky hned. A ta aplikace mě redirektuje pořád v tom novém okně do, na druhý endpoint, který se jmenuje Callback. A tam mám uložený, pardon, dostanu ten token. A ten token teď musím nějak dostat do toho, toho Netlify CMS. Je to v novém okně, je to JavaScriptová aplikace a asi jediná možnost tak je, je pomocí window.postmessage. To znamená, jakmile mám ten token, musím udělat stránku která spustí post message a pošle tomu oknu s Netlify CMS ten token a pak Netlify CMS je schopno přímo komunikovat s GitHubem a číst nebo zapisovat. No, eh, Pojďme se podívat, co musíme všechno udělat. Tak, za prvý, co uděláme je, že řekneme, že backend je GitHub, eh, to je jasný, kde je ten repozitář, na jaký větvi, a pak musíme předat dvě věci. Za prvý musíme říct, eh, jaká je base URL, to znamená adresa aktuální, nebo toho, kde je ten uh, autorizační server a kde budou ty stránky, protože to by mělo z bezpečnostního hlediska být na stejné stránce, na stejné doméně. A pak řekneme cestu k tomu autorizačnímu endpointu. Tak. To je to, co musíme udělat v Redlify CMS, ale my toho musíme udělat maličko víc, a to konkrétně na uh, githubu. A protože musíme tam mít vytvořenou aplikaci. Uh, tak, uh, já tady mám vytvořený dvě. Tady to je ta, to moje demíčko. A, musím se přihlásit. Tak jo, tady vidíte, že jsem si musel vytvořit vlastní aplikaci. Tam má tedy nějaký ID a nějaký secret, který teda je asi reálný a pokud byste to teď použili, tak vy můžete, no asi nic moc. Uh, to, co je důležité, důležitý, tak pokud tohle vytváříte, tak musíte tady do té autorizační callback zadat adresu toho druhého endpoint, endpointu. To je to, co se bude volat. a uh, Pak je potřeba správně nastavit nějaký uh, přístupy. Myslím, že tam byl jistý malý problém. Protože se musí dát přístup do Contents na Read and Write, který standardně není, a, a musí se tam auto přidat. Jakmile tohle máte, tak máte tu aplikaci a musíte ji, myslím, ještě nainstalovat do toho uživatele, který je vlastní repozitář, což je v tuhle chvíli uh, můj účet. No, uh, jak to vypadá na webu? No, dobře. Uh, pojďme si ukázat jako demíčko, jak to funguje. Tady to je ta reálná adresa, na který běží ten web. Tady to je teda obsah toho webu, a tady na adrese uh, lomeno admin je Netlify CMS. Já kliknu na login github, my asi nebudeme schopni vidět, jak to funguje, protože to je hodně rychlý. To znamená, neviděli jsme všechny ty adresy, ale nic tam vidět bylo, ale najednou jsem přihlášený. Mimochodem tohle ukazuje, že i s těma serverless funkce má to přihlašování je rychlý. Samozřejmě já jsem si to vyzkoušel, takže ty lambdy jsou teď uh, Teplý, ale i kdyby byly studený, tak uh, to není moc velký rozdíl a oboje je hodně rychlý. Tady to rozhraní už známe a jediný rozdíl je, že pokud já tady změním uh, něco a publikuju to, uh, tak mi to vytvoří, trošku to trvá díl, protože teď mi to vytvořilo commit. Pokud půjdu do toho svého repozitáře, tak vidím, že jsem před pár sekundami upravil tady ten blokový zápisek a on bude za chvilku nahranej na uh, ten web co kód. No, pro nás je zajímavý kód v adresáři API. To, co je důležité vědět o Zeit, respektive o Vercel, je, že cokoliv je v adresáři API, a je to JavaScriptový nebo TypeScriptový soubor, nebo myslím, že i Python nebo Go, tak se z toho automaticky stane endpoint, který se dá spouštět. Pojďme se nejdřív podívat na ten out out.ts, Uh, některé věci tady můžou vypadat trošku složitě, ale ve skutečnosti uh, si myslím, že nejsou. To, co já využívám, je jakási knihovna OAuth 2, to znamená, uh, tam mi poskytuje hodně těch věcí, jak funguje OAuth, uh, a nemusím to řešit sám. Uh, tady v tom, pokud mi přijde request na tohleto autorization, tak to, co já si vezmu, tak si uh, z hlavičky vezmu uh, adresu toho hostitele, vytvořím si novou knihovnu při každém requestu, ale to není vůbec žádný problém. Musím zadat nějaký si parametry tomu, kde musím říct, jaká je ta callback URL. Nejsem si jistý, proč ji musím zadávat znova, když už jsem ji jednou dával v GitHubu, ale musí tam být, možná pro kontrolu. Musím dát, jaký je potřebu přístup k tomu, abych to přečetl, a je to jakýsi state, což je pokud bych třeba ten request dělal několikrát, tak aby on dokázal spárovat, že ten samý, to znamená pro mě tady nejjednodušší je vždycky vytvořit uh, nějaký nový náhodný řetězec. No a další věc, co uděláme, je právě to přesměrování na adresu, uh, kterou mi vrátí o autu. To znamená, de facto jediný, co tady dělám, je, že používám uh, knihovnu o autu uh, a, a přesměrovávám. Jenom rychle, abychom viděli, tak ta o autu opravdu pardon, ten modul se jmenuje Simple OAuth 2 jediný, co teď dělám, že tady vytvářím ten uh, modul, musím tady zadat právě ty tajné věci, to znamená to IDčko toho klienta a uh, taky ten taký to tajný heslo, který máme společný. Uh, z nějakého důvodu tady musím ještě přidat i ty věci, které podle mě nejsou zase tak, jo pardon, musím je tam zadat, aby viděl, kam se přesněrovávám. samozřejmě, no, ale je to jenom maličký nastavení, de facto nic moc. No a pokud se tady to dostane na ten uh, GitHub, tam se mi to vrátí a zavolá to adresu callback, kde já v query dostanu něco, čemu říkají kód. Je to ten, a to ještě není ten token, je to kód a já pak tady musím udělat zase pomocí toho autu. Dělám takové zvláštní věci, musel jsem si to přečíst, protože jsem z toho byl hodně zmatený. Získám něco, čemu se říká ACES token, to znamená vezmu ten kód a tu Redirect URL, nevím k čemu to je potřeba, opět podle mě to je to zbytečný, ale asi tak funguje v té autorizaci. Z toho Access Tokenu dokážu získat token a ten token má něco se jmenuje Access Token. Podle mýho tam je moc používání slova token, ale jsou to asi různý klíče na různých úrovních a já z toho potřebuji získat ten, který s kterým umí Netlify CMS pracovat. Tady říkám, jaký to je provider, myslím, že to není úplně nutný. A musím vytvořit tělo té stránky, to znamená tady to skutečně vyrenduje stránku, po případě buď tady jakoby s úspěchem nebo s neúspěchem. Co znamená tady ta render body? No tak to je něco, co spodobně, co jsem říkal. Tam já volám, ono to tady není úplně hezký protože to je samozřejmě string, který vracím jakožto tělo té stránky, ale je to jeden velký skript, v kterém definuju funkci receive message, přidám event listener na to, až mi přijde zpráva, abych spustil tady ten callback a pak pošlu zprávu, že se autorizuje GitHub. Pokud tohleto zprávu dostane Netlify CMS, tak mi pošle jinou zprávu, mě už, protože ví, kdo jsem a díky tomu se spustí ten callback receive message. Já tam na té na stránce můžu opět poslat post message a pošlu tam ten Pardon, ten obsah, to znamená, tam je ten token a ten provider. No a Netlify CMS už tady s tím umí pracovat. To znamená, pokud se podívá, tak tady mám 35 řádků, tady mám 21 řádků a tady mám 27 řádků. To znamená, určitě asi méně než 100 řádků kódu celkem, proto abych dokázal tady to udělat. Uh, co jsem chtěl říct ještě, je, že pokud používáte Bitbucket a GitLab, tak uh, umožňují něco, co mu se říká přímý přístup. To znamená, jak jsme se před chvilkou bavili, uh, že musíte mít OAuth, out uh, tak pro Bitbucket a GitLab to mít nemusíte a jde na to přistupovat přímo. Uh, jsou tam ale maličká ale. Tak uh, na Bitbucket. To platí pouze hodinu, to znamená od autorizace platí ten token hodinu. A vy se vlastně nedozvíte, že přestal platit. Až ve chvíli, kdy se pokusíte uložit nějakou změnu, tak vám řekne, že ten token vypršel, vy se musíte znova přihlásit. A jelikož to musíte, jakoby se vlastně de facto z toho odhlásit a přihlásit, tak ztratíte skoro veškeré změny. To znamená, to může být nepříjemný, navíc to nefunguje na hostovaném Bitbucketu, ale pouze na tom uh, spravovaném, na tom cloudovém paketu. GitHub, uh, pardon, GitLab, uh, myslím, že funguje docela v pohodě a my jsme se bavili s Honzou, že to je přesně to, co používá. Uh, to, co k tomu musíte udělat, je, že jako backend řeknete, že nepoužíváte GitHub, a, ale že používáte Bitbucket nebo GitLab a řeknete, že autorizace je autorizace implicitní, zadáte nějaký ID, čo, který někdy získáte a všechno vám bude fungovat. Tak a já mám tady poslední věc, kterou chci udělat, a to je udělat takovou metademonstraci. Totiž já tohle to přesně používám na svoje osobní stránky. A na svých osobních stránkách mám seznam prezentací, který jsem udělal. A tak si myslím, že bychom musím mohli ukázat, jak to funguje, když tam chci přidat tu prezentaci kterou jsem právě udělal, což je trošku zvláštní. Uh, přidám tady přednášku, mám tady pole, uh, já si to budu muset někud skopírovat asi, nebo... Uh, jo, asi jsem přečíst. Uh, bylo to dneska, byly to frontendisti. A tady mám naštěstí adresu, kde to je. Můžu tady si nahrát obrázek. Vidíte, že na obrázky používám Cloudinary. E, myslím, že jsem si to někde najal no, vyndal, takže teď tam můžu dát. Teď to. Chvilku počkám. A teď tam tu stránku mám. Upravím. Já tady ještě rychle udělám nějaký uh, uh, auto, třeba 1280 na 720. Vložím to tam, teď to je na té stránce, a teď můžu dát publish. Ta stránka se teď komitne do GitHubu. Spustí se mi tam exekuce na, na zajít na Virtual. A za nějakou dobu, která je docela dlouhá, protože já používám Jekyll, z nějakého důvodu, tak tam uvidíte. Možná, že s tím malým spožděním, jaký máme, to tam uvidíte už asi teď. Můžete se hloubku podívat. Tak já vám děkuju. Doufám, že to, co jsem dál, říkal, dávalo smysl. Mám tady stránku o tom, jak to funguje kompletní popis toho, co musíte udělat na GitHubu, co musíte všechno všude zadat, jaký musíte nastavit uh, uh, secrets na, na UCLI a pokud to budete sledovat, by vám to mělo všechno fungovat a myslím, že můžete mít krásnou stránku na uh, na zajit.